Dobrý den, vítám vás u dalšího rozhovoru Poetického klubu. Dnešním hostem je Pavel Kmotrov. Dobrý den, Pavle. Dobrý den, zdravím posluchače Poetického klubu a moc děkuji za pozvání. Já děkuji, že jsem mohl přijet. My se nacházíme v jedné vesnici na Kutnohorsku. Můžete nám, Pavle, říct, kde jsme vlastně? Jsme v Sluhovicích na Kutnohorsku, je to vesnice, která má asi tak 100 obyvatel. Já tady bydlím a teď tuto chvíli se nacházíme v budově bývalé školy, v jednotřídce, v budově, kde učil spisovatel Bohumil Říha v letech 1930 až 1931. A vy tady bydlíte od narození? Ano, já tady bydlím od narození. Já jsem na úvod měl připravenou takovou otázku, kterou pokládám často, protože mě zajímá, jak vlastně autoři nebo básníci píšou a jak přichází to, co se potom nějak zhmotní v té konkrétní básni, v té poezii nebo v tom literárním díle. A já jsem našel takový postup, je to vlastně poslední část vaší první sbírky, je to proza, a jmenuje se to Postup na výrobu kvasných literárních opiátů. Já bych to přečet, abychom si udělali představu, jak to vidíte vy. Takže postup na výrobu kvasných literárních opiátů. Nejprve potřebujeme kvasnou nádobu, básníka. Potom musí být co kvasit. Silný emoční zážitek, něco, co pohne duší, trauma, silné dojetí, dotek nadpřirozena, šťastná láska, nešťastná láska. Někteří básníci pro zvýšení opojného účinku přidávají do kvašení cukr. Ti, kteří ovládají proces a rozumí vínu, si ale vystačí s přirozeným zákvasem. První kvašení probíhá bouřlivě, z kvasné nádoby uniká plyn a vznikají slova. Po krátké době bouřlivé kvašení ustane. Vznikne burčák. Burčák již má opojné účinky, chutná, ale je kalný a víno to ještě není. Spousta neskušených básníků v radosti z něj rozdá burčák konzumentům a připraví se o možnost vyrobit opravdu ušlechtilé dílo. Opravdoví básníci si dílo hýčkají, pečují o něj, jsou vděční za ten dar a je jim líto nenechat ho dozrát. Ono si ještě sem tam může zabublat, časem se pročistí a získá jiskru. Poznat, kdy je hotovo, to vyžaduje cit a zodpovědnost. Jistě, opít se lze i burčákem, ale nalít si s přáteli opravdu dobré víno, to je prostě jiná liga. PS. No, za ty roky něco mi vykvasilo líp, něco hůř, ale ocet z toho snad není. Co myslíte vy? Probíhá to takhle u vás? Ano, dá se říct. Já trošku se zajímám o analytickou psychologii, o Karla Gustava Junga. On tvrdí, že ten způsob psaní, který probíhá u mě, že to je invaze z nevědomí. Invaze může mít patologické účinky, ale může mít i umělecké účinky. Já nikdy nic nevymýšlím. Od někud přijde námět na báseň, jenom se vynoří. Mnohody nemá ani nic společného, co zrovna prožívám. Ale cítím v tom takové vnitřní chvění a jdu si to zapsat. Potom to nechám trošku uležet, jak píšu. Trošku to nechám kvasit, po nějaké době se k tomu vracím a snažím se to zodpovědně dopracovat, dodělat, tak, abych měl čisté svědomí v tom smyslu, jak říkával folkový textař Jiří Moravský Brabec. Ten říkával, že každý nabere jenom tolik, jakou má žít si. To je o talentu. Každý má jinou míru talentu, ale jde o to tu žít si nabrat plnou. Takže já chci tu žít si nabrat plnou a chci tomu dáru básně dostat. My se ještě k taoismu nebo k zájmu o taoismu dostaneme, ale souvisí to nějak s tím, co teď říkáte?
že vlastně je třeba nějakým způsobem netlačit na tu tvorbu, která přichází, ale vlastně počkat, až to přijde. U mě určitě. Já, jak jsem už někde řekl, tak každá moje báseň může být poslední. Nikdy neplánuju, vždy čekám. A může se stát, že se třeba nedočkám, že už nikdy nic nepřijde a nikdy nic nenapíšu. Kdo ví? My jsme to rozdělili, nebo domluvili jsme se na to, že budeme číst takové 4 části. Můžu vás poprosit teďka o první část básničky, které nevím, jestli jsou všechny z vaší první sbírky, která se jmenuje Zpráva o mé smrti. Jsou tam některé nové básně, jsou tam některé básně ze sbírky Zpráva o mé smrti. Ta první je zrovna nová. Já mám dospělé všechny děti, to je veliký zlom v životě a o tom je moje první báseň, která se jmenuje Na den otců. Zašlapal z šerpu a já kácím usychající strom, na kterém si zhrál na špačky. Na den otců. Tak vidíte, že já píšu krátké básně. Když ten napad přijde, tak já spíš, když bych ho rozvíjel, tak ho osekávám a spíš se vyjadřuju na minimální ploše. Ten strom, o kterém byla zmínka v první básni, se objevuje i v jedné starší básni, která teda je ze sbírky Zpráva o mé smrti a báseň se jmenuje Ovocné stromy. Stromy, co zasadil můj otec, pomalu mizí. Stromy, co zasadil můj děd, už zmizely. Dávné stromy i ti dávno zapomenutí zúrodňují zem mým stromům i stromům, které vysází mé děti. Já tady bydlím v Slovicích ve starém domě, po předcích, čehokoliv se dotknu, tak z toho cítím dotek těch předků, nějakým způsobem na ně navazují. A nejenom věci, které jsou někde na povrchu, ale někdy i věci, které jsou ukryté třeba pod zemí, jak píšu v básni, která se jmenuje Kámen. Kamenný sokl pod drnem schovaný kříží mi cestu. Vyklám balvan, nezjevené teď. To teplo daní, co ho tam vsadili, před staletím stále z něj sahala. A já tady ten blok uzavřu jedním haiku. Haiku o tom, jak jsme tady jako kluci na vesnici prolízali stodoly a půdy a hledali jsme dobrodružství. Klučičí oči. Na půdě za trámem starý bajonet. Děkuju. Když jsem pročítal vaši sbírku, tak mě napadlo, že co se týká formy i obsahu, jsou tam různá témata. Jsou tam texty, které jsou hodně jako přírodní. Je tam osobní milostná poezie, je tam něco, co bychom mohli označit jako písňové texty. Co je pro vás nejdůležitější z těchto, pokud se budeme bavit o formě? Mně se nejvíc líbila ta přírodní poezie, musím říct. Chápu, že pokud se třeba zajímáte o rockovou hudbu, jestli jsem to dobře pochopil z toho, co jsem viděl, tak vás zajímají písňové texty. Co z toho je vám nejbližší, co se týká formy nebo co se týká obsahu, která poezie je vám nejbližší? Ono to má takový vývoj. Když jsem byl mladý, tak, jak říkáte, poslouchám rockovou a ještě víc folkovou hudbu. Nejprve jsem začínal s tou rockovou, potom přišla folková a vždycky mě zajímaly texty a chtěl jsem psát texty. Takže vlastně to moje první seznamování s poezií bylo přes písně, ale když si vezmete třeba Odysseu, tak rocková skupina Odyssea
zhudebnila violonovou baladu Modlitba pro Matku Boží, Kainerův odjezd, takže i na rokové tancovače se setkáte s poezií. U folku bych řekl ještě víc. Díky Vladimíru Mertovi jsem objevil Viktora Dyka a projevil zájem o Viktora Dyka. Ale ten můj vývoj šel tím směrem, že jsem se čím dál tím víc přibližoval volnému verši a dneska už píšu především ve volném verši, ve volném verši a miniatury. V poslední době jsem svůj zájem rozšířil o haiku. Když jsem přišel na Písmák, chvíličku jsem působil na Písmáku, tak jsem se tam seznámil s Katkou Soustrožníkovou a Pavlem Martincem a od nich se učím psát haiku. Nějakým způsobem haiku člověk má nějakou představu, spousta lidí má nějakou představu, ale je třeba být pokorný. A Pavel Martinec a Katka Soustrožníková, to jsou prostě lidi, kteří se haiku zajíbají dlouhodobě a velmi hluboce. Takže na ně dám a tu svoji tvorbu přizpůsobuju jejich názorům tak nějak pomalu, protože taky trochu musím být svůj. Já se tedy říct, že jako zjednodušujete a zestručňujete, blížíte se k něčemu, co je svobodnější než vázaná forma, to znamená, že často písňové texty musí mít nějakou formu, aby se dali zhudebnit, i když jsou výjimky taky, ale míříte tímhle směrem k zjednodušení a jako k větší svobodě v tom psaní. Ano, je to tak. Ono, poezie je spousta druhů a poezie je různá. Každý si v tom najde něco. Já mám rád takovou poezii, která především vyjadřuje obsah. Tím obsahem myslím něco, co nejde říct slovy, něco, co je mezi řádky a tam je prostě pro tu poezii to říct. Jde mi o to vyjádření toho obsahu, proto preferuji volný verš, který není vázaný formou vázaného verše. Naopak ta jeho svoboda nabízí prostor pro vyjádření třeba věcí, které jinak vyjádřit nelze. Můžeme se podívat na další básně v dalším bloku. Tak já vám teď přečtu takový milostný blok. Budou to tři milostné básně a jedno takové milostné haiku. Řadím jedničku. Na zamlženém okně veliké srdce. Gravitace. Byla nám zima, každému zvlášť. Otiskli jsme dlaně do sněhu a prokřehlýma rukama upácali malou sněhovou kouli naděje. Dali svobodu její gravitaci. Válela se smíchy z kopce dolů a nalepovala se. Bylo nám trochu spolu, trochu teplý. Za šípkovým keřem. V odpoledním slunci ti dozrávají tváře a šípky. Utrhnout, neutrhnout, ještě nepřišla ta pravá chvíle na šípkový čaj. Nervózní zipy se šermují v souboji za šípkovým keřem. Tvůj je vítěz. Sténáš, jako bych tě poranil. A naše duše na cáry o šípkové trní. Dávám se ti. Osahám každý tvůj vzdech i tu nejskrytější myšlenku. Najdu nečekané poklady ztracené v hlubině věků. Ne, to není láska, co k tobě cítím. Je to nejryzejší sobectví. Dávám se ti. A jsem posedlý touhou po boží milosti. Jste se zmínil o tom, že jste přišel na Písmák, což je literární server, který i mě poměrně překvapil, protože, jak se říká, že
je krize poezie, nebo že poezie jako nikdo nečte a nikdo nepíše, tak mě docela překvapilo, jak nejen na písmáku je spousta lidí, kteří píšou samozřejmě různě, v různé kvalitě, různě často, odcházejí, přicházejí. Tak mě překvapilo, kolik tam vlastně lidí je, kolik lidí píše. A tak jsem se chtěl zeptat, co vás tam přivedlo a co vás vlastně odvedlo pryč, protože podle toho, co jsem čet, tak jste napsal, že odcházíte z té komunity, která tam nějakým způsobem existuje. Nemám úplně přehled, protože vlastně tam chodím jenom občas a chodím tam za lidmi, které znám a které čtu. Tak by mě zajímalo, proč příchod a proč odchod. Když to vezmu od začátku, v roce 2012 jsem doma maloval a při tom malování jsem poslouchal dvojceré Vladimíra Merty z hudebné poezie a tam bylo Dykovo Milencům nevěřte. Strašně se mi to líbilo. Poslouchal jsem to pořád dokola a pak nevím, co mi to napadlo, tak jsem to hledal na internetu a přitom jsem náhodou přišel na Psance. A od roku 2012 jsem působil na Psancích, dodnes působím na Psancích, Psanci jsou moje srdeční záležitost. Ty roky 2012 až 2015 byly moc pěkný. Myslím, že na Psancích byla moc pěkná komunita a mám o tom teď přátelé doslova na celý život. Dělali jsme nějaké srazy, nějaké autorské čtení, vydali jsme vlastně jediný sborník, který se vydal na Psancích v roce 2012. Když jsme dělali čtení, když jsem dělal tady čtení v Kutné Hoře a v Nových Dvorech, tak tenkrát 14-letý v podstatě děti Noviška Sadelokos na ty akce jezdili a s nimi jezdili rodiče, mamka, dozor a ty pak začali psát taky. Byla to taková rodinná komunita, bylo to moc pěkný. Bohužel časem jakoby se to rozpadalo a ty Psanci jako pro mě přestávali být zajímavý. I když jsem říkal, že budu třeba poslední Psanec, že z Psanců nikdy neodejdu. Ale chtěl jsem se podívat někde jinde a podíval jsem se na písmák. Pravda je, že na písmáku je spousta kvalitních autorů, erudovaných autorů. Je to poměrně veliký server, je to zajímavý server, ale zároveň je tam i víc konfliktů. A mě to pak prostě přestávalo bavit. Další věc je ta, že Psanci jsou velmi dobře administrovaní. Lukáš Juky to dělá moc dobře a třeba nikdy nedovolil na Psancích alterniky. Má na to program, každý ho odhalí a kdo tady to poruší, tak končí na písmáku. Může mít kdokoliv kolekcioníků, pak si to někteří pletou s akční hrou. Jo. Jako ztrácí to význam literárního serveru. Tady tím jsem byl trošku otrávený, přestože ten písmák je opravdu velmi kvalitní. I tam jsem poznal spoustu přátel. Seznámil jsem se s Haiku komunitou. Moc děkuju Ireně Bondekové, že mě pozvala do Českého Krumlova na setkání hajkařů. Strašně jsme si vždycky sedli se Zinem, s Jitkou Fialou, s Soustrožníkovejma. A čas od času se sejdeme. Jsou to prostě strašně fajn lidi potom, když jsem mluvil o tom, že jsem přišel z Psanců a Irena Bondeková se tam zaregistrovala, tak jsme tam vytvořili psaneckou školu hajku, takže někteří ty autoři hajku začali publikovat vedle písmáku i na Psancích. Začali jsme na začátku s Irenou sami, dneska je nás tam asi 15. Je tam Katka Soustružníková, Jitka Fialová, Roman Špuk. Takže nějakým způsobem ty přátelé z toho písmáku mi zůstali a občas se nějakým způsobem pozdravíme na Facebooku, nebo si něco řekneme na Facebooku a občas se potkáme na Psancích. No, mě vždycky hodně jako zajímá, jestli lze nějak hodnotit to, co člověk píše. Protože se tam často setkávám s tím, že lidi hodnotí, že nepíšou třeba nějaké pocity, které mají z té konkrétní básničky nebo z prozy, ale že tam často hodnotí a soudí. Myslím si, že pokud někdo píše, tak ta tvorba jako slouží především pro toho autora. Potom, jestli někoho osloví, tak to je v pořádku. Ale hodnotit třeba, že toto je špatná poezie, toto je dobrá poezie,
není to úplně můj styl přemýšlení, tak by mě zajímalo, co si o tom myslíte. Tohle je těžké téma, protože pokud literární server ztratí kritiku, tak je to vlastně Facebook. A bohužel často je to o tom, ono takhle. Já jsem psal před literárním serverem nebo před literárními servery jako mladý do šuplíku. Nikdy by to nikdo nečetl, takže ty literární servery jsou úžasný k tomu, že tam ty autoři můžou publikovat, takže to někdo čte. Na druhou stranu, když si všichni všechno pochválí, je to takové podrbání ega a ty lidi to nutí pro ten pocit toho chvilkového štěstí psát pořád dál. Takže jakoby to ztrácí to nějaký vývoj a je tam potřeba mít určitou přiměřenost. To znamená, na tom literárním serveru kritika má své místo a má tam být. Na druhou stranu, myslím si, že ta kritika by měla být podaná lidsky a vždycky ten, kdo nějak kritizuje, tak by měl vidět toho člověka, vidět toho duši, vidět to, že mu může ublížit. Ano, bavit se o tom, kritizovat, ano, ale i když se mi něco nelíbí, tak na to můžu najít něco pěkného. Ta diskuze je potřebná a říkám, kritika je potřebná, ale je potřeba, aby byla podaná rozumně s mírou. A potom to má smysl, potom člověku přináší radost i ta diskuze o těch básních. Na psancích třeba je moc pěkné to, že tam si ten autor může zvolit míru kritiky, může si tam zadat, že to užijí po maximální kritice, může si tam zadat, že je mu to jedno, anebo si tam může zadat, že snese jenom trochu kritiky, to mi přijde jako moc dobře vymyšlené. Můžu vás poprosit o další část čtení? Tak já vám teď přečtu svůj taoistický blog. Já se dlouhodobě zajímám o filozofii východu, především o filozofický taoismus. Takže tyto budou básně, které jsou volně inspirované filozofickým taoismem. Návrat. S podzimem spravuji střechu svého domu. Zhora vyhlížím. Vrátili se mi. Srny a srnci se vrací do zimovišť a támhle letos narození. Ozim, navrácený zemi, poléhaný, spásaný, má očividně jarní náladu. Nebeský rozsévač se rozdává plnými hrstmi všeho míra. Vrací se a odchází, vrací se a odchází, vrací se a odchází. Rezivějícími oky mého plotu doléta ta semena ke mně. Je to jako nádech a výdech. Ještě se nevracím. Ještě jsem nespravil střechu. Lije Tso byl třetí významný taoista po Lao Tso a Chuang Tso. Podle legendy se dokázal osedlat vítr a cestovat na větru tam a zpět. Další moje báseň se jmenuje Inspirováno mistrem Lije. Prodám všechno to haraburdí, kterému se říká minulost. Nehezké i hezké, jak to leží. Tu odřené strachem, tu upatlané nadějí. A za peníze, co utržím, si koupím vítr a prohánět se na něm budu tam a zpět. A posmívat se budu. A posmívat se budu vám. A posmívat se budu Vláďovi Mertovi. Vláďo, kde máš vítr? A poslední moje báseň v tomto bloku je vlastně titulní básní mé sbírky a jmenuje se Zpráva o mé smrti. Odešel pěšinkou do luk a lesů. Cestou se opíral o francouzskou hůl. Roky o něm nikdo neslyšel. Tak byl prohlášen za mrtvého. Až jednou houbař v lese uviděl mechového muže o francouzské hoj. Tak byl prohlášen za živého. 300 let poté se odešel pěšinkou do luk a lesů. Já jsem se dočetl, že jste propagátorem myšlenky věčné filozofie.
Chtěl bych vás poprosit, jestli byste mi vysvětlil, o co přesně jde a proč vás to zajímá. Většina filozofie je názor, že všechny duchovní směry, nebo alespoň všechny velké duchovní směry, mají stejné jádro. Je to stejné jádro, jenom vyjádřené jiným způsobem. Já jsem velmi ovlivněn Alanem Wattsem. To je velký propagátor Zenu, ale jak správně říká jeho syn v jedné knize, tak především věčné filozofie, protože on napsal i krásné knížky o křesťanství, Svrchovanou totožnost a Mýtus a rituál křesťanství, kdy z pozice člověka, který třeba trošku zná i, nebo trošku hodně zná zenový buddhismus, hodně zná hinduismus, mluví o křesťanství, komentuje křesťanství a nachází v tom stejné jádro. Později jsem se dostal k textům Karla Makoně. To byl český mystik křesťanský. On přeložil spoustu knih, přeložil i Wattsovy knihy, přeložil i knihu, která se jmenuje Věčná filozofie od, a teď nevím, jestli dobře vyslovím, Edu Xoxoy. A v té knize jsou srovnaný tam spousta citátů z křesťanských, spousta citátů od mistra Eckharta, spousta citátů z buddhismu, hinduismu. Je to komentované a ten autor v tom nachází stejné jádro. Mám podobný náhled na svět. Letos na jaře jsem ve Chvaleticích, jinak, ačkoliv jsem o sebe říkám, že jsem teoista, tak docházím do Chvaletic, do evangelické komunity. Tak nějak mě tam přijali, tak nějak mě tam vedou a pořádám tam noci kostelů, takže o letošní noci kostelů jsme tam měli takovou speciální výstavu haiku s křesťanskou tématikou, o něco podobného se tady ještě nikdo nepokusil. Takže tolik asi k té věčné filozofii. Děkuju. Můžu vás poprosit o přečtení poslední části básniček. Tak já tady ten poslední bok, který obsahuje básně, který mají nějaký vztah k okolí, otevřu haiku. Zadostová cesta. Na lípě cár plakátu. Odysea. Já teda, ačkoliv celý život poslouchám především folk, tak jsem velkým příznivcem rockové skupiny Odysea. Tady, jak už jsem říkal, za mého mládí, tak pátek, soboty, neděle byly Big Beatové tancovačky každý týden a ta generace zestárla a třeba konkrétně ty fanoušci skupiny Odysea jsou věrní a chodím často na Odyseu, když tam přijdu, tak tam vidím tváře stejné, vidím lidi. Dá se říct na parketu na stejných místech. Vím, že příště přijdou znovu. A na jedné takové Big Beatové tancovačce jsem viděl takový starší pár. On už měl dlouhé štědiny, dal je do kolín na té své partnerce. Ona dala ruce do těch štědin a mi to přišlo krásné, až svým způsobem mystické. Tak jsem se došel do výčepu, tam jsem si půjčil tušku, takový ten lístek na útratu a napsal jsem si 8 básně. A to vám teď přečtu. Big Beatová. Stůl křtěný pivem. Na dřevěné lavici ze stádojí zjev prostřel dlouhé šediny do klína své věčné vlasatice. Výská ho ve vlasech svého praděda vševěda. Hraje poslední kus. Vítr zametá vypité plastové kelímky broukaje o 6 pivech ve skleníku. Jak je to dávno? Na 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 na. Poslední tóny se pomazí s věčností, pošeptáji na stáří, nezemřeme. A vypít zbytek rumu váhvy. Další báseň vznikla tady vedle v Hrušicích na hřišti a jmenuje se To všechno jen pro mě. Chtěl jsem si dát ještě jedno pivo, tys chtěl jet domů. Tak jsem si dal ještě jedno pivo a tys jela domů. A večer dál padal do Čáslavské kotliny. A všeho bylo akorát
Vedle z hospody hučely seprané životy a televize. A mně bylo blůz. Soumrak se připlížil jak kočka, která se chystá ulovit ptáče. Pak přiletla vaštovka, sedla si na ocelovou traverzu, kousek nad mou hlavou a nikam se jí nechtělo. To všechno bylo jen pro mě. A večer zapadl do Čáselské kotliny. Já publikuji pod pseudonymem Pavel Kmotrov. Bydlím tady v Slovicích na břehu zaniklého rybníka Kmotrova. Až jednou zemřu, tak tam přijde můj popel. A poslední báseň, kterou vám přečtu, se jmenuje Uprostřed kmotrovského rybníka. Zůstal jen hráze na důkaz, že tu býval rybník. To už ale nikdo nepamatuje. O tom se jen povídá. Vlastně vítr to pamatuje, když pročesává zrající klasy vzpomíná. Vítr je starý kmet, pamatuje tu i moře. A já sám uprostřed vlnobití klasů jsem maják. Promiňte, že končím tohle vyprávění. Mám moc práce. Musím dávat pozor, aby si koráby plující po obloze nerozbily kýl o vrcholky železných hor. A tímto budu asi pomalu končit své vyprávění. Děkuju. Já jsem si vzpomněl, že jsem Odysseu taky poslouchal. Tak jsem se vydal trošku někam jinam a vůbec jsem netušil, že ještě hraje, teda pokud ještě hraje. Neuvěřitelný, to je úžasná atmosféra. Jo? Jako, je to svým způsobem narazuje folk. Ten folk na tom přelomu 80. a 90. let prostě byl fenomen plný amfiteátr, teď ty lidi celé republiky se zjížděli, taky jsme se už nějakým způsobem znali a mělo to úžasnou atmosféru. A dneska jít na Odysseu, je lepší než za Moda. Dneska tam přijdete a začnou hrát a všichni zpívají, všichni to znají. Jo? A říkám, ty lidi, já tam vím, že tam ta paní bude tancovat popudy na tom místě a příště tam bude zas. Ta Odyssea některý texty má pěkný a říkám i nějakou zhudebněnou poezii, i když teda o těch zábavách hraje akorát ten Kainarův Odyssey. A tím se vlastně dostáváme ještě k jedné věci a to je, že vám je zhudebňovaná poezie. Asi mi k tomu řeknete víc. My tam dáme potom ukázku. Mm-hmm. Ale jestli byste mi mohla říct, o co se jedná, nebo jestli to je ojedinělé zhudebnění, to, co jste mi posílal, nebo je toho víc třeba? Ne, ty to ojedinělé zhudebnění, potom teda ještě nějaký pán z nějakého Dixielandového souboru ještě projevil zájem o jeden můj text, ale stala se taková věc. V roce 2018 bylo to přesně na Mikuláše, jsem za Kutnou horou vzal stopaře. Byl to takový zanedbaný člověk, tvrdil, že mu ve Španělsku schořel kamion, měl takový ten kotouček a já jsem ho vlastně mohl svíst jenom kousek a pak jsem mu ho popovez ještě dal. Nakonec jsem mu dal i nějaký peníze na cestu. No a za necelý měsíc, těsně před Vánoci, se mi ozval Petr Tomek, že si na psancích našel moje tři texty a že mi je zhudebnil. A jeden z těch třech textů jsem vlastně poslal, bylo to takový zajímavý, mi to přišlo, jako kdybych potkal nějakého pohádkového dědečka, kterému jsem na buchtu a mě se vlastně splnilo přání, protože já jsem si strašně přál mít něco zhudebněného. A chtěl byste tady to rozvíjet ještě, jako, že byste psal přímo třeba nějakým kapelám? Ono i to se musí umět a já jsem si teď vydal tou cestou toho volného verše. Úplně se tomu nebráním, jsem tam něco napíšu pro kutnohorskou folkovou skupinu, je to jedno. Ale jsou to věci tak nějak spíš tematicky zaměřené třeba na akci, které děláme v kostele. Ale kdo ví, třeba ještě na něco dojde. Nakonec bych se zeptal, jestli je připravena nějaká další sbírka, jestli máte něco pohromadě. V tuhle chvíli ještě ne, na to ještě moc brzo. Ale to jsem vydal svoji první sbírku. Tak nějak jsem si
chtěl dát 50, ale nějak se to pozdrželo a nakonec to dobře dopadlo, protože jsem si původně chtěl vlastně udělat tak nějak na koleně sám, ale potkal jsem se v Bořeticích na autorském čtení, které pořádala Andrea Melanie Velké, která teda bohužel zemřela. Potkal jsem se tam s Igorem Indruchem a Igor Indruch mi nabídl, že mi tu sbírku vydá oficiálně v jeho nakladatelství, za což mu teda moc děkuju. A Igor mi se spoustu věcí poradil, takové to moje úvodní zamyšlení o formě a obsahu jsme rozsekali, dali jsme to mezi ty bloky těch básní. Bylo to lepší, dlouho jsme nad tím různě polemizovali, komunikovali jsme spolu. Mám několik přátel, kteří si taky vydali sbírky a svým způsobem je to jistý biznis. Pokud si to zaplatíte, tak sbírku vám vlastně vydá kdokoliv. Vím, že to třeba ty mi přátelé stálo poměrně hodně peněz a ty nakladatelství se tomu až tak nějak nevěnovali. Musím říct, že Igor se tomu opravdu věnoval poměrně hodně, nebo určitě hodně, a nevydal by nic, za co by nedal ruku do ohně. A na tom celkovém výsledku se to projevilo. Takže ještě jednou děkuju Igorovi. Chcete říct nakonec něco, na co jsem se nezeptal a co je důležitý pro vás ve vztahu psaní poezie nebo v životě? Vím, že třeba fotografujete. Má to nějakou souvislost s psaním poezie nebo děláte ještě něco dalšího? Máte nějaké stránky? Ne, možná s tím psaním a fotografováním vzpomněl jsem si na začátku 90. let, kdy jsem různě střídal zaměstnání, tak jsem taky pracoval na montážích. To je hodně drsný svět, kde se hodně pije alkohol. Tenkrát se hodně hrály automaty a nějakým způsobem se tomu těžko bráníte. A já jsem si tenkrát řekl, že prostě takhle žít nechci. A koupil jsem si první sbírku poezie s Kácelou Strachovám a koupil jsem si první fotoaparát. Možná, co bych ještě rád zmínil, je to, že Katka Soustružníková s Pavlem Martincem připravují další sborník, který mapuje české autory haiku. Budu tam posílat nějaké své díla, nevím, jestli se do sborníku dostanu. Uvidíme. A jsem přizvaný Jitkou Fialovou na spolupráci na doprovodném programu při Evropském filozofickém festivalu ve Velkém Meziříčí. Bude to doprovodný program, který bude taky zaměřen na haiku. Téma filozofického festivalu má být globální versus lokální. A to haiku je v tom zajímavé, protože vlastně z haiku se stala globální záležitost. Je to literární směr, který pochází z Japonska, ale dneska se haiku píše po celém světě. Takže vlastně je to globální záležitost. Ale na druhou stranu dobrý autor haiku píše o tom bezprostředním kolem sebe. Jo, takže vlastně píše o tom lokálním. Takže vlastně se to i k tomu tématu hodí. Tak to přeju hodně úspěchů. Děkuju. Děkuju moc za rozhovor. Taky děkuju. A my si teďka poslechneme zhudebněnou vaši báseň od Petra Tomka. Děkuju a nashledanou. Taky děkuju.
nikdy nepochopím, co všichni chtějí po mně, jejich ústy slova jako hadi plynou. Pane Bože, kde jsi? Já mluvím řečí jinou. A já budu mlčet, mlčet jako v hrobě. Nerozumím vám a nerozumím době. Cizinci jsme všichni, navíc v cizí zemi, naše neřízené lodě. Budu tedy mlčet.